Ahojte, já vás vítám u dalšího videa. Dneska jsem zapla nějakou skákačku z Robloxu. Vůbec nevím, co to je, protože se mi to neukázalo, to jméno. Prostě jsem na něco klikla, ani nevím na co. Takže když tak, odkaz vám dám do popisku videa. A je se mnou tady teďka Pavel. Tak, a my jsme to ani neskoušeli, takže bychom mohli začít, myslím. Pavle, začni. Jo. Já se omlouvám za to, že jdu takhle pomalu, jo, ale já skákačky zrovna moc nemusím a proto jsem tak pomalá. Hop, čuše, jsme u pětky. Víš, čeho jsem si všimla? Mně se to asi neukládá. Takže počkej, já si skočím skočit, jo. Zkusím skočit, ne skočím skočit. No, to říkám, že se mi to neukládá. Teď. Pavle, počkáš na mě? Tak se ale nevracej. Hej, ale mě se to nechce pořádně ukládat zase. Já si prdel. Jo, ale stihla jsi to. Jo. No, tak ještě vám opravdu nejvíc. No, co říkám? Hop. Přestaň, staj tě muž. Mě to baví. Ale mě ne. Tak. Jau! Moje uši nechci jít na můj operaci. Tak si to stlum. Šapiu. Pavle. Tak jsi normální. Jsi normální ty, když ty jsi mě natlačil na tu zeď. Je, ty jsi mě tam natlačil. Ne, to určitě, ty jsi šel za mnou, vole. Mám koule. Ty máš hovno koule. Chceš to vidět? To určitě. Radši ne, čo? Ty tam nic nemáš, takže ne. Už je tady. Nekoukej. Já nekoukám na nic. Pavle, já tebe znám už od malička. Další fail. Já tě znám už od malička, takže jako... Vole! Já jsem spadla dolů. Já jsem spadla dolů! Vadí. Doufám, že to natáčíme se zvukem. Jak já? Ty jsi mi to minule nastavoval. Asi můžu šlapat na cokoliv, akorát ne na ty žlutý věci. Ale já jsem to stíhal. Jej. Tady máme jako, že máme zadarmo jeden, že přeskočíme jeden ten tu stage. Takže i kdyby mi to nešlo, tak já si to nechám na nějakou tu těžší, protože vím, že mi to potom nepůjde nějak. Máme první... Mě to neskočilo. Tak si dej nerušit. Už zase jsem spadla. Ty vole. Neřvi do toho mikrofonu. Ale hrozně řveš. Já tě slyším až moc, pomalu mi praskají bubínky. To je taky pravda. Ne, nevím. La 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 la. Uložilo se to! Ty idiote! Tak proč na mě skáčeš?
To určitě, tyhle, to jsi musel vědět. Ach jo. Proč to neskáče? A ještě se směju, tak to... No tak to... Děkuju. Mě to teďka skáče, takže já se můžu smát. Skáče. To? Kdo se píše? Hej, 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 hej. Čo? Mně se zdá, že se mi ta stage neukládá teďka. Zapomněl si, že tak si ti zpátky. Cože? No, zapomněla jsi to kopka. Nezapomněla. Řekl jsem, zapomněla nebo zapomněla? Zapomněla si, říkal. Ale nezapomněla, vidíš. Mně se to prostě někdy sekne a já to musím skákat od začátku takhle. Aha! Takže si hezky doskáčeme zase zpátky, já se omlouvám na to, že skáču takhle pomalu. Protože já jsem na notebooku, kdybych měla počítat, tak... Počítat. Počítač, tak to vypadá jinak, už se to uložilo konečně. Aleluja. A takhle no. Jágo, 15. stage. Počkej. Ty blbečku, drž hubu. Tady to video natáčím hnedka po videu, co jsem teďka vydala, což bylo... Plaguje ins, myslím? Jo. Děláš si prdel, že mi to neskáče! Vale! Ale vidíš, mi to neskočí! A teď to skáče, teďka to skáče! To skočilo, paráda. Teďka to neskočilo. Musíš to plátnout. Jo. Pěstí do notebooku, to určitě. To bylo hnusný, přestaň. Proč to neskáče? Já do toho mrdnu. To je pravda, tentokrát mám stůl. Hej, tak proč dáš skip left? Protože jsem řekla, že... Dele, že to nechám na další. Okay. Já nejsem ty. Okay. Já jsem to ještě nedal, tak se... Ale že ty bys ho dal, kdyby ti to nešlo, víš. Já se vám ozvu, až to budu mít za sebou, ano? Jsem tu, už jsem to rozklákala, bylo to hnedka poprvé, co jsem vás střihla. Nevím, co jsem s tím měla, prostě jsem s tím něco měla, ale hrabalo tomu, to můžu se mu říct. Hrabalo? Hej. Tak a bavík, a aha, asi na modrý. Neskoušej do mě strčit. Ne. Na první. Ha. Na první. Hajzl jeden. Cože si mám dostal? Hodil jsem trčku, mála. Jo, aha. Do pytle. Do pytle. Tle, ano, do pytle. Ano, chtěla jsem říct do pytle. Já mám otázku, proč chodíš na zpátek? Proč chodím já na zpátek? Ty se ptáš mě, proč ho ty na zpátek, ale ty přitom, ty jsem na zpátek. No tak, všechno, schválně pupeč. Já tam. Ty vole, Pavle, už do prdele.
Čum, kam chodíš? Já chodím kam chtět. No ale právě, že ty mě vždycky strčíš. Tak sorry, víš, jak je to nepříjemný, kurňa. Sorry, ako. Já to budu. On furt celou dobu skáče po tom modrým, že se myslí, že se nesmí toho dotknout. A stejně se toho může dotknout, to je troll. Ne, ale to červený. No vždyť jo, že se toho červeného můžeš dotknout. Teď se mi to neuloží, jo. Ty idiote, jestli mi tam teďka skočíš. Ty jsi tam skočil! Ne, to byl... Já vím, že on, tak jsem žvala na něj. Ne, já nesnáším, když jsme na stage víc než dva. Protože pak se tam všichni úplně jenom rveme a nic víc neděláme. Pásku! Do prdele, já jsem na to stoupla. Kurva, to tam nemohla dát! Checkpoint. Tak a já to udělám takhle. Půjdu takhle. Já jsem malem spadla do prdele. Já jsem nechcípla, to je ten problém. Já vím, že to je nepříjemné to, co děláme, ale to je v naší rodině, bohužel už. No my jsme tak trošku retardovaný. Naše celá rodina. A ty, který nás znají, tak s tím souhlasí vždycky. Že ano, Amálko, jestli to sleduješ. Ten idiot mě strčil! Ty vole, když neumí skákat, tak se tam nerve. Do pytle. On mě zase tam strčí. Já ho trefím, ty vole. Ale my se vždycky spavneme na stejno. Jo. A on mě tam začne strkat. No a teď jsem si zabila svou vlastní vinou. Pavle. On... Pavle. Já jsem ti nechtěla říct hovno, já jsem... Honzo, já jsem ti chtěla říct hovno. Tak drž pindu. Tak drž něco jiného. Hada. Ha. To určitě. Já se stejně na to nekoukám, takže mě to je ukradený, ha? Ty vole, to je... Nemáš se vytahovat, pak by si takhle neskončil. Že vytahuješ? To určitě. Jo, děkuju. Pěš! Viděl jsi to? Svině jedna. Svině. Svině. Jo, jasně. Jako já vím, že svině je prase, jo. Ale svině je taky Honza. Který je zrovna na... Kdeže? U koho je? U kamaráda? No. No, tak... Tak nějak. Ty vole, mě si neuložil ten checkpoint. Hele, ale už... To dávám! Hele! Ty vole! To mu dáblo. Třeba proto, že ono ti to vždycky otočí na zpátek a ty si potom myslíš, že máš jít jednu a tu samou trasu. Jsme se letěli na stejno.
No. Ty vole! Já jsem skočila na tý mezery! Pavel je tam. Ty vole! Kdo si se mi dělá teďka prdel? Kdo? Dejte 5 lajků pro pokračování v Robloxu a skákání. A mi se to začalo tak trošku... Co tomu hrabe? Mně se to točilo, viděli jste to. Teď se to nechce uložit. Já dobrý, už jsem to uložil. Tam jsem to... Ne, ne, a jo. Pavle, ty vole. Ježiši, zabiju tě! Peči, teďka mi to neskočilo. Omlouvám se za sprostý slovíčka, ale v tomhle se to nedá udržet. Ano, dá. Ale to bych nemohla být z naší rodiny, že jo? Ale já jsem jediná normální, aspoň trošku. Potajím. Co jsi říkal? Ale stihl jsi to. Neřvi, blbe. Jsi mi neuložil ček. Point. Jo, uložil. Já vím, ale až teď. Pavle, do prdele! Co je? Jdi někam, už se nevracej. Ty jsi se ani na mě nedotkla. Ne, ty jsi mě ale dotkl. Táhni. Já se moc netěším. Okay. Ne. Spálně na tebe. Ty vole, co se napiju? Čože? Nebrň pokus. Makenčína. Makenčína. Jo, jo, jo. A kurňa, teďka to bude horší. Proč? Jen tak. Ale dala jsem to na první pokus. Křížky nesna ším. Pavle, že jsi mě neviděl, buď rád, že jsi mě neviděl. Protože by se začal tlamit, že jsem nespadla. No právě. Ty vole! Pavle, drž pusu. Ty a pusinka? No, to mám ty pusinku. Ty vole, já jsem na to stoupla. To bylo proto, že jsem se lekla. Čeho, prosím tě. To je... Ale ty seš blbej. Ale vidíte, já se toho dotknu, i když nemám jak. Pavel si tam 100% poslouchá písničky, co v tady na té mapě jsou. Ne, jdem. Jo? Já nemůžu, jenom protože já natáčím. A nemůžu vlastně ty písničky poslouchat, protože bych dostala... Kopírají. Ty vole, to jsi mi nemohl říct, že to je dál. Že to neskočím. OK, tak vím. Co je? Co je?
A já jsem to dala. Ty vole. Ne, ty, já jsem spadla na těch zmrzlinách. Nebo co to je? On to přeskakuje, já si radši jdu pomaličku, protože já v tom ještě nemám takovou tu věc. Ano, Pavlíku. Ty vole, teď se mi to zaplo i to druhý sluchátko. Mám totiž jedno rozbitý, trošku, a ono se nikdy stane to, že mi hraje jenom to jedno, takže ho slyším tak akorát. A když se mi zapne i to druhý, tak řve jak prase. Na zabíjačce. Toho větotíka, to co je? Jak to děláš? Co jak dělám? Jak jsi to udělala? Tak, čemu? To byl tvůj první a poslední. Aha. Do prdě! Jo, konečně. Jo, tohle tam má první pokus. No nic neviděli, protože hrajou na mem, že jo? Jakoby koukají na mem, takže. To pit. U tady toho asi dám ten skip, protože tady to mi nikdy nešlo a nikdy nepůjde. Cože? Bože, ty jsi mě schodil už tisíckrát. Drž pindu. Já jsem neříkala drž pindu. Mě to neskočilo. Chtěla bych se pokusit to dát bez skipu. Takže snad se to podaří. Protože už teď mám takový nervy, že si říkám, že dám ten skip. Už jsem si to připravila. To je drž hubu, mě se to teďka hezky sekalo. No blbe. Ale Pavle, ty když řveš, tak mi se to začne úplně sekat, ta hra. Nemůžeš. Já se omlouvám lidem, kteří to chtěli vidět, jak se tam zabijím, jo, ale už jsem na to neměla nervy, aby se do něčeho třískla. Já už jsem to... Pavle, já už jsem dávno před tebou. Já jsem chcípla. Já jsem zhebla. Nespívej. Pavle, nedělej to, kurňa. Tak otravný. Aha, tak tady to se nedá očůrat. OK. To mě mohlo napadnout, že to je dál.
Pavel je u 49, já jsem u 53, jo? Padesát čtyřky. A ne, u 51. Aha, tak nic. Tak tady to není propadávací, takže zkusíme tady tu. Zkusíme tuhle. Aha. Zkusíme tady tu. Ne, takže tato není nikdy. OK. Tak jdi první. Já vím, která to je teďka. Já vím ty dvě první. Správně. Pavle, do prdele. Už zase. Co je zase? Furt mě strkáš. To není fér, táhni a nečekej. Jenom když ti řeknu, tak budeš čekat. Fakt se... Nebudu čekat. Ty vole, ty jsi mě málem zabil. Ne, protože já na tebe čekat nebudu, protože ty mě... Vždycky potom zabiješ. Už nikdy tu hru nebudu hrát. Ale budeš. Ne. Ale jo. Ty vole, tak na co mám skákat? Tak chcípe tě, protože si vás zabil. Prostě kapa. Pavle, tady nemáš na co skákat. Takže, nekecej, že to bude... Mě to tam vždycky zabije. Ty si jí rápadí. Ne, měla jsem si ten skiplevc nechat... Jak jsi to dal? Už vím. Ha? Proč jsi umřel? Já jsem to chtěl přeskočit. A proč to chtěl přeskočit? Ty a rebel. Aha, dobrý, tak ještě budeš vědět, na co nemáš skákat. Aha. Mě to ale odrazilo zpátky. Já vím, já mám hrozný výmluvy, ale vidíte to? Jenom někdy. Tak, dobrý. Pohodě, zpátky. Co mi nepůjde? Už vím, co jsi říkal. Baronik Max. Na Ilče, přivítaj nás. Nespívej. Drž v hubu, ty si zpíváš celou dobu. Tak OK. Pavle! Já jsem v tom hášlu, jo, a ty tak to je ne, aby si počkal, když jsi takhle daleko. Do pytle! Poslední! Drž hubu. Drž hubu. Furt o toho samýho. Ne, dobrý, už to mám. Na co, můžete mi říct, na co tady můžu šlapat a nesmím? Pavle. U čeho jsi? U těch schodů. Jo, můžu šlapat na modrou. Ty to nejde skočit jenom na modrou. Protože patou šlapeš. Ale hovno. Ani jsem se toho nedotkla a zabilo mě to. Počkej, tuk, to se podívat.
Ale hovno, Pavle, ty jsi říkal, že mám skákat na modrou. Jo, ale ty jsi tam. Tak probej. Jo, ale já jsem to měl úplně jiný. Tohle jsem měl modrý a tohle ty víš jaký. Tě pojď podívat. Ty ještě mi nevěříš. Pam. A chtěl jsem písat tu udělal? Ne. Ne. Jo! Jo, teď půjde se ještě modrý zajíčovat. A, ty můžu na ty modrý. Já jsem kričal. Táhni na svoje. Ty, asi nebudeš táhat. Víš o tom, že bych se skákal na nějaký koryt? Taky mě to napadlo. Jo, počeš, když si myslím, že musíš se pak na tý světu šelenou, chceš muset. To byla světla modrá. Šelená. Modrá. Tak to byla taková terkysová. Vůbec jsem se nenaštvala. Vůbec bych nechtěla do něčeho třísknout. Vůbec! Tak jo, pokud mě tady ta hra začne teďka ještě štvát. Jo, tak je velká pravděpodobnost, že u 70 to stopnu a končíme. Takový. Ne, vůbec jim se nevásklala. Vůbec jim chci tě vytěl bouchlo. Táhni. Jsme bouchli do mikráku, vole. Jdi se koukat ze svýho postele. Svojí. Ty to, vidíš, tamhle jsi ty. Tak, ahoj. To je najednou odešel, mě to jde. Ne! Drž hobu a táhni. Pavle, já jsem skočila a mě to najednou zabilo, i když vůbec nemělo, protože mě to zabilo ve vzduchu, jo. To určitě, ty, a držet mi palce. Jo. Proč? Na co můžu a na co nesmím? Na co? Jo, takhle. Počkat, mě někdo napsal, se jenom podívám. Já jenom odepíšu. Hovno ask. Na ask to. Já si prdel.
Tak já jdu víc k tomuhle. Teďka začnu běhat. Teďka. Ale vidíte, vstane! To není pravda. Vypadám líp. Já si prdel, že se tady to pohybuje. To určitě. Možná, Pavle, pro tebe, protože ty skáčeš už dlouho a hraješ Roblox dlouho, já ho hraju po pár krátý. Takže já musím trošku jít. Mně to jde, chlapečku, pomalu ještě hůř. Můžeš přestat do mě takhle šťouchat. Bylo to bez prvního pohledu. Cože? Tak jsi rozbavný? Ty jsi rozbavně odchodila. Jsem to přešel! Co jsi říkal? Teďka mi neskouší říct, že jsem tě odhodila já, jo? Protože já jsem byla úplně někde jinde. Cože? Kurník. Já jsem chtěla říct kurník. Drž hubu, Péťo? Pavla? Do prdele, když jsem první, tak mám mít já první. Já musím počkat, až se Pavel odtáhne někam. Takže děkuju za to, za radu. Na jakou stranu vlastně máme jít? Pavle, fakt tě to zabilo na tamtý straně. Protože v tom případě nemůžeš ani na tu druhou. Jak to? Protože mě to tam zabilo. Já jsem si to myslela. Mě to neskočilo, kurně. A spadly mi vlasy. Čekejte. OK, takže si dáme... Takže teď to ukončíme už, protože já natačím přes 39 minut. Takže teďka to bude 40 minut. Tak jo, a já se s váma u tady toho loučím. A ahoj. Idiot, já jsem to neuložila. Ještě chvilku počkejte, jo?